Čus, já vás vítám u pokračování našeho zábavně vzdělávacího programu, kde Majša se vždycky snaží uhádnout, jak se jmenují triky, které já dělám. A před nějakou dobou jsem říkal, že bychom mohli udělat něco ve skateparku. Myslím, že minule se ti docela dařilo, že si uhádla skoro všechno. Tak ve skateparku si myslím, že to bude trošku složitější. A dneska jsme v Pardubicích, kde je takovejhle krásný krytej park, takže to vyzkoušíme a vyzkoušíme, jaký máš znalosti těch triků ve skateparku. No, tak jdem na to. A tady ve skateparku to bude spíš o takových techničtějších věcech, takže tam ty názvy jsou docela složitý, nebo nedají se tak jednoduše odvodit, takže se do toho pojďme pustit. A dneska si dráme o večeři, takže už se na to těším. Žádná krása, ale myslím si, že pro účel tohle videa to bude stačit. Jsem zvědav. Já fakt nevím. Tam asi nějaký jako speciální jméno na tom. Fronties top drop? I don't know. You kind of like stop on the front, so like a fronty. I don't know. Like this. Okay. Ten trik se jmenuje foot jam. Foot. Protože si tu nohu strčíš do té vidlice, si tam zarazíš. Uh-huh. Takže ale foot bolí jam. To? Bolí to? Někdy to bolí. Uh-huh. Někdy to bolí. Když si tam špatně člověk dá ten palec, tak mu to pěkně sežere. Takže, no, takže tak. Foot jam, nebo no-speak foot jam. No, tak to není takže, po mě, no. Fajn, tak jdeme dál. Zatím se mi líbí, jak se nám to daří. No, to bude špatný, šílený to bude, no. Tak nevím, co to znamená, jak to je jmenuje. A já myslím, že to je wheelie, stoppy, bar spin to drop it. I think it sounds professional. Tenhle ten trik to byl bar spin to tail tap. Tail tap? Tail tap. Když jedeš, když jedeš po zadním kole, uh-huh. Like rolling, když jedeš, tak je to manuál, ale když skočíš a stojíš na zadním kole, tak to je tail tap. Takže tail bar tap. Spin to tail tap. Uh-huh. Rána jako do piána. Tohle je takový test, protože minulé si pamatuju, že jsme měli něco hodně podobného. S jinou kombinací, ale něco podobného. No, on chce vyzkoušet mě. Tak to určitě je tak no-hander, ale to je Eliop no-hander, no. Pěkně, pěkně. To jsem nečekal. Tak pěkný. Tak jedna, dva, hezký. Ale uvidíme, jak to bude, no. Teď dáme takovou rychlou srandu. Jsem zvědav. Doufám, že si nedám na držku. Ježiš, to je veška. Tak co? Tak, to je nějaký drop. Mm-hmm. A to bude ninja drop, ne? Je, no. Jak to víš? Jsme koukali na nějaký věci, už jsme koukali spolu, no. Tak pěkný. Tak jak? Tak jsme same, no. Tak teď dáme něco na spině. Tak spině. Doufám, že já hlavně nezemřu.
Tohle je vlastně můj docela oblíbený trik na spině, není to nic velkého, je to taková technika, ale vždycky, když mám někde možnost jezdit na spině, tak tohle je určitě trik, který tam aspoň párkrát dělám, takže jsem zvědavý, co na to řekneš a jak se to jmenuje. No Melny, já vím tvoje nejoblíbenější triky, ale to je těžký. Já ale myslím, že protože jsme měli předtím tohle tail tap, já myslím, že to bude nose tap. A protože on landed jako v obrácení, já myslím, to je... to je nose tap to fakey. Jo. Asi by se to dalo i uznat, ale já bych tomu řekl, že je to 180 nosebong. 180 nosebong. Nose tap je spíš, když se na tom předním kole zastavíš s přední brzdou. Okay. Že tohle je takový ťuknutí, takže 108 jde nosebong. Takže 50-50. No to je těžký, jako já teď se bojím, že věci, které jsem teď naučila, že vezmu na ty triky, který vidím, tak možná i znám tohle jméno, ale teď jenom myslím o tohle jako tail tap and nose bong and tohle věci. Tak jdem na to, to bude 3-shadow tail bong. Je to 3-shadow tail tap. No, jako, jak je to možný? No. Tail tap je víc, já jsem stál na ale tom. Ale to byl nemoc stál. Jako no, tam, tak. Trochu jsem stál. Můžeš poslouchat na tvůj je to 3-shadow tail tap. Ty si už směješ, protože že víš, že já určitě budu znát prd. Tohle bude těžký, no. Tohle bude těžký pro tebe. Aha. Já jsem se fakt myslela, že budu aspoň jako trochu blíž, ale asi musím platit večeře, no. Tak, ten první. To byl tail tap. To fakey rollout. Ta druhé... It's tail tap 180, so is there's probably a proper name for it, but já můžu to describovat. Tak to je tail tap to 180. Tyhle si dva triky mají tak svoje názvy. Vůbec nevím, proč se to tak jmenuje. Tak to má jako úplně jiný, úplně jiný název. Jak mám to vědět? Já jsem říkal, že to dneska bude těžší, no. A ten první se jmenuje Abubaka. A ten druhý se jmenuje Fufanu. Tyfo. Ale proč se to tak jmenuje, to vůbec netuším, to si musíte někde vygooglit. Takže první, když je to na hranu a do feky, na hranu na zadní kolo a do feky, tak to je Abubaka. A když je to na zadní kolo na hranu a 108 jde odskok, tak to je Fufanu. Takže... Tak kdo to zná, no? Kdo to zná, se vyzná. Já určitě ne, no. Tak pojďme dát ještě jeden aspoň. Nakonec jsem teda dal ještě celou, vlastně nějakou malou lineu, ale zajímal by mě ten trik z toho rádiusu do toho bangu. Co to bylo? Tak já myslím, já i můžu říct ta celá lajna. Chceš se vytahovat? Já. Chceš se chlubit? Tak, začíná to s T-Bog, Tobogan. Potom tady byl transfer 540, ale to byl víc jako 530 možná. Potom tam byl manuál a nakonec tam byl pašpin. Pěkný. Pěkný. To dostanu dva body. Takže myslím... Majše, kdybyste potřebovali někdo komentovat nějaký závody, tak Majše už je připravená na to. Každopádně tohle byla 540.
Hele, tak jo, tak jak jsme na tom s bodama? Já, ty jsi vyhrál, no. No tak super, tak se těším na večeři. Vlastně schválně jsem vybral triky, které jsou možná trošku složitější na ty názvy. Samozřejmě tak, abych potrápil Majšu, abych si zasloužil večeři, ale doufám, že i třeba vy jste se z toho něco naučili a že vás to bavilo. A pro dnešek už to bude asi úplně všechno. Tak jo, já doufám, že vás to bavilo a mějte se pěkně. Čus!